Tak já doufám, že jsme vás dneska inspirovali s mým hostem, kterým byla Zuzka Dudová a její projekt Hračky z duší.cz. Zuzko, je něco, co by si chtěla zopakovat, zdůraznit, něco, co jsme třeba ještě neřekli, zapomněli na to? Ne, já jenom zopakuju, že v mém e-shopu vám nabízím hračky malých českých tvůrců, které jsou vyráběny v malých sériích. Tak určitě se podívejte a sledujte náš Facebook. My vás postupem času budeme vtahovat do toho, jak vlastně ty hračky vznikají. Bude ten blog, vlastně si říkala. Bude ten blog, budou fotoreportáže. Další příběhy o hračkách, jak to vznikalo, o jejich autorech. Přesně tak. A samozřejmě se podívejte i na náš e-shop www.hračkyzduší.cz. Tak já ti, Zuzko, moc děkuju za návštěvu. Přeju ti hodně štěstí, ať tobě e-shopu se moc daří. Děkuju. A vám, milí posluchači, pokud vám ještě chybí nějaké vánoční dárky a měla by to být zrovna nějaká hračka, tak se mrkněte na www.hračkyzduší.cz. Krásný večer.